Liberec. Dneska se nacházíme v Brně a vlastně vyrážíme s kameramanem do Jihlavy, kde mám výrobce oblečení. Budeme tam řešit teplákové soupravy, plus dolaďovat něco na tričkách, novou kolekci. A taky mě tam čeká trénink ve Fitness Factory, vlastně s jedním fanouškem. Tak se máte už určitě na co těšit. Jedem. We talk to the deep of the night, moving by cigarette light, waiting for something to spark. You left me in the dark. Mistakes that you made in the past, cutting through you like they're glass. There are no words that can. Tak jak už jsem zmínil, tak jedeme do Jihlavy, kde se mě vyrábí vlastně oblečení SF7 Pro Wear. No a co je vlastně nového u téhle mé značky, tak vlastně do 14 dnů by se měly spustit nové webové stránky sf7prowear.com, kde bude daleko víc nabídek, jednak doručení pošty, PPLka, rychlejší prostě služby, budete to tam mít fakt jako přehlednější, nebude to pouze na oficiálních stránkách, jak to mám teď, protože hold se to celkem solidně rozjelo, nečekal jsem to a proto se snažím i pro vás něco v tomhle směru udělat, abyste to měli lepší, přehlednější. No a jinak, co ještě novýho chystám, tak budou maskáčový dílka SF7 Pro Wear a teplákový soupravy, který vlastně dneska jedem řešit nějaký detaily, plus trošku vylepšit střih, aby to krásně sedělo na postavu. A materiálově to nemusíme nic řešit, protože to fakt jako jsou použity nejlepší materiály, kvalitní. Sami, když koupíte, tak vyzkoušíte. No a potom ten trénink ve Fitness Factory v Jihlavě. Jinak vlastně letos se na soutěž nejspíše nechystám, pokud nebude nová kategorie Physique Classic, kterou bych možná vyzkoušel. A teď na jarní soutěže hlavně chystám svý závodníky, kteří budou pod týmem SF7 tým. Jednak na muže, na juniory chystám lidi a zároveň tam budu mít svůj vlastní stánek, vlastně SF7 Pro Wear, kde si budete moct vyzkoušet, zakoupit oblečení SF7, plus budu tam i já jako navíc, takže když se bude chtít někdo vyfotit nebo prostě pokecat, rád kecnu, rozdám nějaký rady. No a nejspíše bych se měl i ukázat na Mozolany Classic. Otázka, jestli tam budu mít taky stánek nebo pouze jako divák. A nějakou soutěž, co plánuji, tak nejspíš až 2017, a chtěl bych do Ameriky zase vyrazit, protože jako když jsem byl v Americe, tak to byl prostě splněný sen, užil jsem si to naplno, takže nejspíš 2017 a chtěl bych stále do kategorie fyzik, takže jsou ochotný se jemně zmenšit, ale hlavně zkvalitnit. A teďkom řeším spolupráci, trochu vám poradím s třetím nejlepším fyzikem na světě a jakože s mým oblíbeným fitnessákem, takže snad nám ta spolupráce vyjde a když tak by mě chystal na rok 2017 do Ameriky, takže určitě se na co těšit. Tak McDonald, v Jihlavě jsme ještě nebyli, tak jdem do Mekáče, tyhle na McFlurry. Jo, na tím se dělá forma, pokud to ještě někdo neví, McFlurry Nutella, to je základ, jo, kdo nemá, neví. Jo, na tím prostě uděláš formu, to je klasa. Pak tam jde. Oh,
a haze, but you feel good in a sway. Calling me up for a ride, I'll pick you up, we find. I say the future is yours if you choose, and mine won't exist without you. Nothing I say, it's your heart, you keep me in the dark. I just wanna hold you, keep you in my world. But you wanted to go higher, take the chance and explore. Thought I was born in the afterlife, thought I was more than that. You hit the edge of your desire, left a story untold. Tak oblečení 77 Proven je vlastně vyráběno v České republice, sami jste to viděli, konkrétně v Jihlavě. Dneska jsem řešil vlastně teplákové soupravy, které jsme dolaďovali. Určitě se máte na co těšit, plus nějaký detaily na oblečení. No a teďkom se najíme, protože už jsou hladové, jak ty vlčák. A pojedeme trénovat do Fitness Factory, kde vlastně mám střetnutí s fanouškem, který si i objednával nějaké oblečení, takže mu to dovezem a snad bude taky spokojený, něco k tomu řekne. Tak jedeme do fitka. Tak teď se nacházíme v jednom jihlavském fitku, kde budeme dávat trénink vlastně tady s fanouškem, s kamarádem Jerrym. Pojedeme trénink prsou, možná k tomu dáme něco na paže. No a já si akorát dávám přetréninkovku, NOčko, BCAčko jsem dal glutamin a pak už jdeme na trénink, jak to začne působit. Jinak vlastně vidíte, že máme na sobě oba oblečení SF7. Není to nějaký sponzorský věci nebo takhle. Vlastně Jerry si ode mě z webových stránek SF7 Official objednával tričko, tílko, pokud se nepletu. No a teďkom si bral další oblečení, protože říkal, že je jako spokojený. Už nechám slovo tady. Jako co bys řekl k tomu oblečení? Jako žádný nějak na to netlačení, prostě se zeptám, jak to vypadá, prostě... Určitě jsem spokojený s oblečením, je to těsný, jsem přesně spokojený. Co ještě mám říct? Ne, tak prostě je to oblečení dělané tak, aby celkově vytvarovalo postavu. Člověk, co má hezkou postavu, aby to prostě na něm vyznělo, není to žádný volný, nejsou to volný trička, je to vlastně 95% bavlna, 5% elastan, takže ten materiál je kvalitní, zkoušel jsem to prát i na hodně stupňů a takhle nic to nedělá. Třeba je to pot, jo, takže... Jo, je to vysoká gramáž vlastně toho, té bavlny s elastanem, je to 220 něco, nevím, jaký jsou ty rozměry. A vlastně teďkom je i použitý novější tisk, který je pružnej, takže nic neudělá, za to můžu ručit. No a jinak to je všechno k tomu oblečení a teďkom kupnu do sebe, tady to hnusný anočko, ty vole. Mě tady dali, nebudu říkat jaký, vole. Ne, jako, možná bude působit dobře, ale chuťově teda, žádná sláva. No a půjdem na ten trénink prsou, začne působit. Tak jdem? Tak jdem. Jdem na to. Akorát jsme skončili trénink v jihlavském Fitness Factory. Nechce se mě ani jako říkat název fitka, protože bohužel nám neumožnili natáčet trénink ani focení, nic, tak je to si myslím velká škoda, protože s Jerrym jsme dali trénink prsou. Myslím si, že to nebylo vůbec špatný, ale jako překvapila mě, nebo spíš zklamalo mě chování personálu a takhle. Jo. Většinou jsem se setkával s tím, že když člověk chtěl natáčet někde ve fitku nebo prostě něco, tak mu to umožnili a byli tam příjemní lidi, tady to bylo trošku naopak, ale zase je to nová zkušenost, my jsme si otrénovali dobře, no a teďko už zase musíme frčet do Brna, tam mám ještě nějaké zkusky, tady s Jerrym se rozloučíme. Nevím, jak on byl spokojený s tréninkem, jako jestli... Já jsem spokojený, akorát... Byla to rychlovka jako prsou, trénink, ruce jsme už nestihli, ale jako v pohodě, trošku se napumpovali.
Akorát ještě teda jedna věc, ty vole, zkoušel jsem tam Nočko, jedno jediný na výběr, ty vole, já vůbec nepůsobil, takže bacha na to, když sem někdo půjde do fitka, nedávat Nočko. Není to žádná antireklama, je to prostě upřímnost, na mě působí každý Nočko a tady bylo jedno, které na mě nepůsobilo, takže prostě vyhozený peníze. Asi tak nějak. Já se s tebou rozloučím, Jerry. Taky. Já jsem tě pozdál. Čau. Ať se daří. Čau, čau. Tak, čau. Tak už máme po tréninku, jedeme směr Brno. Bohužel nás nenechali ve Fitness Factory natáčet. Nejspíš to bude tím, že majitelka Věra Mikulcová mě, mou osobu, nějak moc nemusí. Nejspíš skrz to, že jsou spojený, vlastně moje jméno je spojený s Filipem Grznárem. Tímhle videem zdravím. Čau, Filipe. Takže bohužel nám neumožnili natáčet ani fotit. Setkal jsem se s tím úplně poprvé, jako fakt zklamání, ale jako škoda, no. Mohl být natočený trénink, bohužel nebude, takže jako pro vás dotočím nějaký tréninkový video zase v blízké době. No a teďkom dorazíme do Brna akorát, já mám ještě, kurva to skáče, já mám ještě nějaké schůzky, odpoledne tréninky, ale toho už se nezúčastníte, protože kamera už nemůže pokračovat. No a co vám řeknu, ještě budou další záměry. Tak, pro dnešek máme konec. Teďko mám ještě nějaké schůzky, odpolední trénování klientů a večerní relax, jinak nic, jinak pokud se video bude líbit, tak sdílejte, sledujte a budu pro vás připravovat něco nového, jo? Tak se mějte, já valím, čau.